Vítáme vás v království radimské pobočky společnosti Shell v zastoupení firmou Petrol Oil. Dnešní představení nám zprostředkuje létající kamera. Bývalý chlév místního zemědělského družstva se našim dnešním hrdinům daří velmi rychle, ale ne zběsile, přeměnit na fungující podnikatelské a zároveň společenské centrum. A první nás vítá paní šéfová, místní pilná včelička, bez níž by olej z Radimy jistě netekl takovými proudy. Ale to už nás kamera vede k symbolu, který zná celý svět, a nyní i Radim u Jičína v Českém ráji. Vidíte, nemýlili jsme se, šéfka Evička se dnes dostává do výborné nálady a vesele nám do kamery zamává. Ale nyní se již naše létající kamera přesouvá k majiteli, samotnému Zenonovi. Vidíte, v jaké pohodě zvládá řízení svého rozvíjejícího se podniku. Naše vzdušné seznámení s radimským Shellem je u konce. Přejeme mu hodně štěstí a samá hladká přistání. Začni s tím hned teď. Začni s tím hned teď. Dělá